Tenhle obor jsem si vybral, protože mě auta zajímají od malička. Hrál jsem dost závodních her a tenhle obor mi umožnil k těm autům se trošku víc přiblížit. Tento obor jsem si vybral kvůli tomu, že můj otec byl taky vyučený automechanik, tak jsem si chtěl vybrat něco, kde bude i elektrika. Tento obor jsem si vybral kvůli tomu, že od malička mě zajímá všechno, co má motor, vlastně od motorek až po automobily, a proto se mi jevil tento obor pro mě jako ideální, vlastně i s tím bonusem, že budu mít i maturitu. Na tomto oboru mě nejvíc baví to, že když se tady něco naučím na praxi, tak to můžu přenést do svého osobního života. Nejvíc mě baví být na praxích, je to pro mě lehčí, záživnější, víc mě to baví, než sedět ve škole. Na tomto oboru se mi nejvíc líbí rozmanitost práce a uplatnění tohoto oboru do budoucna. Tak na tomhle oboru mě nejvíc baví praxe, z toho důvodu, že tu máme fajn kolektiv, a hlavně to není rutinní práce, děláme tu každý den něco jiného na autě. Nejvíce těším, až zase příště pojedeme na výměnou stáž do zahraničí. Nejvíce se těším na to, až si v rámci školy udělám řidičský průkaz na auto. Nejvíce se v dalším ročníku těším na práci v servisech, protože si budeme moct vyzkoušet práci autotronika v praxi. Pokud mi studium půjde i nadále dobře, tak bych rád pokračoval nástavbou dalšího oboru. Po maturitě bych chtěl být ideálně zaměstnán ve stanicích technické kontroly a stanici měření emisí. Když jsem nastupoval na tento obor, tak jsem neměl ambice jít na vysokou školu. Ale momentálně se mi tato myšlenka velice zamlouvá. Tak po dokončení školy bych rád chvíli ještě zůstal tady v partnerské firmě a pak se rád věnoval vlastnímu podnikání v tomhle oboru.